Legio. Český. Ondra tam jde. Pojď Ondro. Do balonu, Rejo. Do balonu. Hojko, máš teď za hráčima. Dobře, dobře. Jenom jeden. Jeden jde. Tomáš, hráče. Škoda, ale hned dopředu, Tome. Dávej, dávej! Pojď, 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 baky! Furt, Šimore, furt! Dobrý. Tome! Pampi! Za sebou máš! Červený máj! Jelej, posouvej to! Jo! Tak to bylo dobrý. Dobrý kluci! Musíš mít před sebou, ne vzadu, že jsi před ním! 10 kilometrů! Tak tohle bylo super. Jdeme, pojďte! Jde zpátky! Pojď! Dávej, dávej! Dívej! Hezky, hezky. Hrej, Šima, hrej! On je napravo. Dane! Hráče, hráče! Šima, koho máš? Nikoho, vím? Hráče, od zpátky dejte. Od zpátky, tady běžu prostřed. Tady máš devítku. A teďka už teďka dopředu, jo? Seběhněte si trochu blíž, tak. Další posouváme! Tomáši, jeho máš tě hráče, musí ho jít, blíž ty musí být dál někdy. No! Furt, Šimi, furt. Konec, Šima! Dalej to, Filipe! No! Levo! Jo! Jo! Levo no. Levo no, nevadí, dobře ale. Filipe, jako, musí být to hráče ale. Hráče, hráče! Tomáš! Tomáši! Ne, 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 nemůže! Dělejte, papi, tam jste dosadu, všichni ale. Všichni musí dosadu, všichni musí. Dlouhej! Rychle, Aleši, mi musíš, jo? Hezky, hezky! Cukne, cukne! A pryč, dopředu. Hned? Dobrý. Super, super. Dobře, hoši. Vojto! Druhá strana! Němu! Nevadí, hosky, dobře. Otoče se! Mimo, dopředu, nasouvej. Rysuj se blíže. Pojď to utočíte! Do balonu musí! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Dane, posouvej to! Ondro, pojď víš! Pojď, ono! Pojďte na sebe, ale! Pojď! Pojď! Jdej mu to! Zavřeš! A makej, Vojto, makej tam do pozice! Nahraj! Jo! Nahraj!
Tak on není... Hrajem hned! Pojď to mi, pojď! Výborně, Týme! Dá to, že můžete na sebe, ale můžete.